nejaký postavy, keď som to tak pozeral, keď som bol lognutý aj za Vára aj za někoho jiného. Není to právě jako nějak veliký, to je super, takový... Doleva. Na Kentaury, wow. Počkej, co se hodí, jako ten backpack? Nie, Rukavice a ramena. Rukavice a ramena. Jo. Moc malý. Takže akurát je to. Předčasný might, my jsou nalevo. Mighty. A záleží k čemu? Mighty. Lightfield. Připravte stabilitu. Pushneme skrz. Raz, dva, tři, go. Stabilita. Double dodge. A pužaznost na nich stack. Push skrz. Jest za nima. Waterfield. Blasted, pušeme zpátky. Raz, dva, tři, go. Stabilita. Ale pravou stranou. Toč doprava. Jest tak na mě. Doprava. Teďka jsme přišli. Tak na mě. Waterfield. Blasted. Push doleva. Raz, dva, tři, go. Push na jich levý zerk. Tady máš další Waterfield. Toč dozadu. Drowned. Už jsme na bruce. Raz, dva, tři, go. Stability up. Stability up. Já těž. Warbanner. Rest tak na mě. Shit. Jo, mě ten Warbanner se vyhealoval jenom do 90%. Blast Waterfield. Down. Pushem. Raz, dva, tři, go. Push. Stability up. Walkie water. Blast. Hit. Fuck. No, ten rituál vypadá tak příjemně, takový zelený. Čekaj. Ten market tady, drogerie nějaká stará. Nevermind. Možno někde uvidíš aj Rafa, nie? Na fotke. Jasně, právě jsem tu s počítačem před Penny Marketem. A ten Guild Wars a tam počítači. Vždycky jsme dali to a potom jsme tam běželi, to bylo super, ne? Pamatuješ si to tady? Barik tam byl. Paráda. Ne, ty to jako nepamatuješ, jo. Takový bezvadný den to byl, tak jsme si... Seriously, 8 Whiteside Reach, Attack Bay. Tam jsou oranžové meče. What in the name of holy fucking sandwich? Neužijte se takéto slova. To potom bude říkat ve své angličtině. Jako fucking logic, co to jako mělo být? Fucking sandwich. Nevíš, co je sandwich? Já říkám fucking logic. Kam dál? Jednou ti vysvětlíme, co... To nemá logiku. Jednou ti vysvětlíme, co to je jebací sandwich, jo. Ok, dolů. Chováme se. Já ti nevím, ale my tomu říkáme flashlight. Cože? No bych nepochopil. Není v nás určitě to nepochopí. Flashlight, hej? No, jako víme, co to je, ale jako... Proč bys sandwich říkal flashlight? Já jsem myslel, že myslíš tu věc právě. Pojď právě. Bo ty jsi to nemyslel tady to? Já jsem normální sandwich, tyjo. Aha, mám fakt nic. Takže ty si jdeš do kantýny koupit flashlight? Já svačí, ne? Ne, do školy, jo. Ne, já si chci koupit... Fakt to žužlají, tyjo. Ale jako vydržím to asi dlouho, no. A je tady jeden invader. No co? Sveteká a Zemi umřel. Co se nám zvětšilo, nikdo nezdvíhá. On si nás začal. of Sunless. Spíše čeká na posily. No. Ale hovno. Myslím, že si nás už všiml. Ne, když se koukáme na druhou stranu. Stavíme oči a nebude nás vidět. Ty vole, tak tohle je mocná zbraň, takový hasák. Moc na zbraň? Nejlepší zbraň na světě, hasák. Tím se hasí. Jdeme pryč? Dobře, klíč. Přesuneme se rychle.
To bude v kundě, tyhle, tam přijde tam ten Black Tides, jak oni tam nejsou. A řeknou ty Tomčesáčko, ty kokšo, ty máš halušky. On bude zesměšněný, ty na doživotí. Ololol. Oh no, Oh fuck him up. Victory or death. Victory at any cost. Tolik bezvadných věcí mě fakt dlouho nepadlo. Linkni. Já nevím všechny, to byste mi moc záviděli. Takhle ty nejlepší. Nevím, kterou vybrat, je jich fakt tolik, že... Tak třetí zlava. Oh lol. Harfa trafo. General Gods, the fuck. To jich dali, ale. Jo. Komplektády, přesně tak. 5 kusů What the blokají. fuck? Když to zabrali. Ok, rychle Mighty, Blasty. Blasted. Připravte se, že po nás půjdou, jo? Jo. Budem dodžovat prvně doprava. Raz, dva, tři, go. Stability up, dodge doprava. Obejdeme. A bombou dozad. Bomb na ně. Budu. Dodge doprava. Stability up. Bomb. Dodge dozadu. Restak na mě. For banner. Tu píraně. Okay, so it's Seraph against everyone. Já už taky ležím. I will not fall! No jasné. Ale si to za to nemůže. To ne, jsem zkoušel mačkat všechno. A oni si říkají, oh my god, we are actually so good! Právě to video. A teďka spraví video. This is how we ride on rough blob. Machy ti vzkazuje, Tylere, že máš jít ke kovářovi. U vás to asi není kovář, takže ke smyslovi. Jakože má U nás takové, kovář je kováč. že má takové kobylí zuby, jo? No, tak On chodí k kováčovi teď jako? Tak to bude šťastnější. ty neviděli nikdy doktora, protože doktor se jich bojí. Tak James Bonda ten s tou. No tak já jsem debil, máš bolely zuby. 3 roky jsem tam Jsi nebyl. debil, ne? Však jsem měl bez párkrát do lobby. A Tylere, kdybys chodil k tomu zubařovi, tak tady to všechno máš zadarmo, nebo stejně doplácíš? Stále tak doplatil. Tak jsem doplacal, no. Já U nás- chceš platit, ne? To Dobré. vždycky. U nás tmavou kombu si vůbec neplatíš, myslím. To fakt. No, tmavou vůbec. Můžeme splatnout na všetko. Neplatí za ten beton, ale platí za ten úkon. Já když dělali ten zub, tak oni mě říkali přímo, za co se to tam platí a... Na práci. Já už máš předtokení zubařku. To, co dává pojišťovna za amalgánovou bombu, tak ta zubařka by musela tu bombu udělat za 12 minut. Já by si dostal někdy amalgánovou bombu? Já mám kusy samý amalgámový bomby. To je dost nebezpečné. Tak odpálit zub, proč ne? Je pravda, že na normální bombu mi dělali už dávno, teďka jsem měla jako skoro celý zub pryč, tak mi to museli kanálky dělat, vyplňovat věci a pak mi to zabombovali. Zabombovali. Vlastně mám zabombovaný zub. A tam jsem platila, To bomba. furt mě strašila, jak to bude stát moc a potom jsem platila nějaký litr ani ne. Jako v litr čeho? Rumu, Oh. ale jako fakt dobrýho karibskýho. Ale stejně asi máte dražšího zubaře, si myslím. A bílá teda nevím, kolik u nás. Já žádnou bílou nemám totiž. Proto až mě uvidíte a usměju se, tak mám celý zuby černý. Jinak to ani, že byla existuje. Moje zubařka totiž normálně, pokud to není jako... Jsem fakt už nedal 20 piv zbytečných jako vpředu. Tak mi vůbec nedává. Raz, dva, tři, go. No to jako pivo je pěkné, to je jako nájem. Elektřina, voda, Motorka. jídlo, Když motorka, co blbneš hlavně, že na pivo Javky. nebydlet můžu pod mostem. voda, kasino, cigára, tráva. Já předpočítávám jen tak. Viděl, kolik to prochlastal. Kolik to prochlasnáš? Málo. Já skoro nič. No, cítě na to, že jdem s klukama někdo do hospody jenom tak jednou do měsíce. Dejme tomu Na to, že děláš 16 a chodíš jednou do měsíce. Fajčíš to má, keď není matka. 300 jednou do měsíce, ty vole, tolika letech. To je skoro celá moja výplata. Já jsem si myslel, že utrácím málo. Jako je pravda, že my s Barikem, když jdem, tak to většinou je pak prázdná totálně peněženka, ale tady ty piva, fotbalky, půlky, jukebox, hamburger, pizza. Já chodím tak raz za půl roka děsi. A možná ještě Když preháňam. někde kamoši na zahradě, on tam v zahradě jezdí se odírat morovák, no, když tam jsem si ulici, to bylo free class, no. Je to samo. No, jdem to normálně spadnout nebe. Přesně. No ještě já jsem z Moravy, protože nám tady padají slívky z nebe. Rovnou po flaškách. Ty takhle jdeš, ale je utíkám. Rovnou paška. Tu skalka odbeje.
Já když jsme dělali školu, tak jsme se fakt báli, že ty mladí kluci, co teďka vyrůstají, nám všichni budou dělat práci. Já jsem tak rád, že ty mladí tak nastaví v lejtu a mít práce jako 50. Jenom do 50? Jo, pak plánuju důchod. Plánuješ to? Plánuju důchod. Tak teďka našetřím v důchodě, že jo? To je přece nějaký důchod, 80 a pak dopadlo to, že mi něco dá stát. Kámo si to vykuřoval cigáro, jedna babka na něj, takový mladý, a už kouří a no co máme dělat, mladí prdele do důchodu daleko, jsi blbej. Určitě to nemá, nic to nemá. Jo, přesně tak. Já jsem nikdy babce neřekl žádný. Ale dětko viděl, že? Já mám srdce, no pozoru, prdele. To je vtipný ty, ta dnešní mládež. Budu 9 hodin, my si pustíme u nás muziku, kolíme s kámoškou u nás bytě, bude přijde, lidi chýpáte 9 hodin, vypni to. Co ani pustíme jako, hejtě 9 hodin, až do půlky bude řádá hodin, tak já to vypnu. Ale Já jsem jsem rád za buchar nevěděl. Jsem ok, dal. Go. Pojď bučí. Jsem usnul tady. To nic, já už zůstanu. Jasně. Majte. Disconnected from your Tak channel. čus. Tady to. User disconnected from your channel. Mně stačilo na kolejku, na náma bydleli takový chujové, takže vždycky ve 3 ráno si úplně na plné pecky pustili muziku a vyhrávali, tyhle. Když si za mnou přišel, jako si dělají prdel nebo co. Jo, a to my jsme nebyli, mějíš promiň, prepáč, tyhle. Už se to nikdy nestane, další jen to samé, tyhle. Zmrdí jedni. Na kolejích hlavně jsou takový dobří. Slováci, no. Smrdí. No, oni jsou fakt chovají jak Erasmáci, někteří ti Slováci na těch kolejích. Jo, a Češi zase jak čuráci. Já to Češi taky, no. Jo, jsme peníze nedražší, tak Hlavně čuráci. Jak nechceš nikdy opraví, tyhle. To je blbost, Taky z těch jsou prostě jako, je tam ulice, ordinace a ty tam do toho řvete jako to takové je v zahradě, že? Ordinace v 7 večer, že? Tam si plé. A, Bručovi něco spadlo. No, restaurant. No vidíš, 4 goldy. User joined your channel. A ty s málem usnul toho. Já jsem někde koukal, pojď dostali. Speedy, pojďme speedy. Já chvíli a fakt. Kde jsem chtěl skočit? A jump down? Dobré. Pokračujem dál, super. Jo, vám když kreslím do mapy. Jak jdem? No, ty kreslíš do mapy, jak jdem. Co? Jak nám to může vyhovovat, když to nerobíš? Teďka kreslím.